nejrychlejší auto tohle, trak tohle rozjezdu a jsme připraveni na další ostrý start. 3, 2, 1, jedem! Tahačů. Pokud tady ještě někdo je na kanálu číslo 12 stahačů, kdo měl tu kvalifikaci sprintu na 220 metrů, tak pojďte sem k nám na start. Už nás je tady pár, abyste nezaspali, protože program musí navazovat, jistá kontinuita musí být. Pánové na startu, připraví. 3, 2, číslo 1, 1475, startovní číslo 56, Ondřej Dukáč, stahačem značky Scania. A poslední registrovaní trakeři, kteří ještě nejeli kvalifikaci sprintu 220 metrů, je nás tady už pár, pojďte sem k nám, pojďte sem k nám. Jste nezaspali svůj start. Jsme nachystaný. Můžeme, hoši? Tak hopi. 3, 2, 1, a jedem! Jinak na kanál číslo 12, pokud ještě jedete nějaký tahač, který je registrovaný a ještě není u startovní liny, nebo na té runway u startovní liny, tak hlapy nespíme, ať to tady potom nejezdíme půl dne po jedno. Já se koukám, že nás čeká ještě. Máme tady dráhu číslo 1 volnou, poprosím. Když chce na jedničku, pane volnou. Tak přece jenom ještě jednou připomínám do kanálu číslo 12. Tady je filmovej. Všem trakerům. Pokud jste ještě někdo přihlášen, registrován na sprint na 220 metrů, tak otázíte co, nejdřív zastavit se krem na sportovní lénu. Hugh Jackman, hele, to je filmovej. Kaláši tyhle, to je samotný. Spolupráce s technickým zázemím opět klape, máslem promazaná. Jako minulý rok. Vyskončíme ve čtyři, člověče. Tam domů.
A ne, to je samozřejmě blbej vtip. Pokračujeme dál. Máme tady další, v podstatě předposlední rozjezd, to vypadá, že? Máme tady poslední. Ještě někdo jede sem, nebo se mi to zdá? Pokud ještě někdo neko...